obchodě s potravinami. Už za dva dny bude nový rok a Novákovi ho chtějí oslavit s kamarády. Už za dva dny bude nový rok a Novákovi ho chtějí oslavit s kamarády. Adéla bude připravovat chutnou večeři, a proto v pátek musela jít na nákup. Adéla bude připravovat chutnou večeři, a proto v pátek musela jít na nákup. Zpočátku jela do mlékárny a tam si koupila 30 deka sýru, smetanu, mléko a šlehačku pro dort, zaplatila 322 koruny. Zpočátku jela do mlékárny a tam si koupila 30 deka sýru, smetanu, mléko a šlehačku pro dort, zaplatila 322 koruny. Potom si na trhu koupila vejce a zeleninu, všeho trochu, hlávku zelí, 3 kila rajčat, kilo cibule, řetkvičky, několik paprik, zelený salát, okurky a taky svazek petržele a kopru. Potom si na trhu koupila vejce a zeleninu, všeho trochu, hlávku zelí, 3 kila rajčat, kilo cibule, řetkvičky, několik paprik, zelený salát, okurky a taky svazek petržele a kopru. Zaplatila hodně, 1564 koruny, to všechno potřebuje pro saláty a ozdobu stolu. Zaplatila hodně, 1564 koruny, to všechno potřebuje pro saláty a ozdobu stolu. Jedině, co nemohla na trhu najít, bylo dobré ovoce a proto musela jet do supermarketu, který se nachází nedaleko jejich domu, na jihu města. Jedině, co nemohla na trhu najít, bylo dobré ovoce a proto musela jet do supermarketu, který se nachází nedaleko jejich domu, na jihu města. V supermarketu bylo hodně lidí, i když bylo 3 hodiny odpoledne. V supermarketu bylo hodně lidí, i když bylo 3 hodiny odpoledne. Kromě potravin si v takovém velkém obchodě musela koupit oblečení, nádoby a kosmetiku, ale dnes Alela potřebuje jen ovoce. Kromě potravin si v takovém velkém obchodě musela koupit oblečení, nádoby a kosmetiku, ale dnes Alela potřebuje jen ovoce. Rychle našla nutný pult a vzala si kilo jablek, 2 kila broskví, 30 deka švestek, krabici jahod a vodní meloun. Rychle našla nutný pult a vzala si kilo jablek, 2 kila broskví, 30 deka švestek, krabici jahod a vodní meloun. Chtěla si taky koupit hrušky, ale vzpomněla, že Jaromírovi nechutnají. Chtěla si taky koupit hrušky, ale vzpomněla, že Jaromírovi nechutnají. Vedle mléčných výrobků uviděla maso a pochopila, že nevybrala hlavní jídlo. Vedle mléčných výrobků uviděla maso a pochopila, že nevybrala hlavní jídlo. Koupila si v masně vepřové, hovězí a skopové, z uzenin, salám a šunku. Koupila si v masně vepřové, hovězí a skopové,
z uzenin, salám a šunku. Celkem Adela zaplatila 2770 korun a jela domů. Je docela spokojená s nakupováním a také má dobrou náladu. Upřímně věří, že novoroční oslava bude zajímavá a šťastná nejen pro její rodinu, ale i pro vzdálené příbuzné a přátele, kteří za ní přijedou z různých zemí. Шановні друзі, якщо ви хочете вивчати чеську мову самостійно, то можете придбати електронний підручник «Чеська мова без зайвих зусиль», написавши мені на електронну пошту, яка є в описі під кожним відео. Тексти, вправи, граматика і відповіді до них ви знайдете в цьому курсі. Отож, зичу всім цікавого та успішного навчання. Přátelé, neměli byste být líní opakovat породілем mluvčím, poněvadž opakování nahlas je jedním z nejdůležitějších prvků rozvoje správné výslovnosti, srozumitelnosti dikce a obecně vaší osobní řeči. Pamatujte si to. Už za dva dny bude nový rok a Novákovi ho chtějí oslavit s kamarády. Adela bude připravovat chutnou večeři a proto v pátek musela jít na nákup. Zpočátku jela do mlékárny a tam si koupila 30 deka sýru, smetanu, mléko a šlehačku pro dort, zaplatila 322 koruny. Potom si na trhu koupila vejce a zeleninu, všeho trochu, hlávku zelí, 3 kila rajčat, kilo cibule, řetkvičky, několik paprik, zelený salát, okurky a taky svazek petržele a kopru. Zaplatila hodně, 1564 koruny, to všechno potřebuje pro saláty a ozdobu stolu. Jedině, co nemohla na trhu najít, bylo dobré ovoce a proto musela jet do supermarketu, který se nachází nedaleko jejich domu, na jihu města. V supermarketu bylo hodně lidí, i když bylo 3 hodiny odpoledne. Kromě potravin si v takovém velkém obchodě musela koupit oblečení, nádoby a kosmetiku, ale dnes Alela potřebuje jen ovoce. Rychle našla nutný pult a vzala si kilo jablek, 2 kila broskví, 30 deka švestek, krabici jahod a vodní meloun. Chtěla si taky koupit hrušky, ale vzpomněla, že Jaromírovi nechutnají. Vedle mléčných výrobků uviděla maso a pochopila, že nevybrala hlavní jídlo. Koupila si v masně vepřové, hovězí a skopové, z uzenin, salám a šunku. Celkem Adela zaplatila 2770 korun a jela domů. Je docela spokojená s nakupováním a také má dobrou náladu. Upřímně věří, že novoroční oslava bude zajímavá a šťastná nejen pro její rodinu, ale i pro vzdálené příbuzné a přátele, kteří za ní přijedou z různých zemí.